Ну, также представь я сам Diablo 64, а toto video môžete nájsť na www.vladko.lp a teďka sa nachádzame v centru. Jo, toto je Real Creative. To určite budete znať. Ale ja to v popisku videa. A ja to mám strašne moc strihu. Toto mi píšte do komentáru, jestli to bude určitě, já můžu říct, že ještě jak se dá o Enchantment, dá se k tomu soudu. Já jsem tady našel, tam jsou ty umístky, jak tam je ten, tam jsou ty vlaky a ty železnice, tak tam jsem našel obrovnou tuhle knížku a diamant jsem tam našel. A já nevím, jak se to Enchantment, toto je úplně bůžka, toto je úplně bůžka. To je úplně bůžka. Tady si vždycky ty hodiny jsou taky. To je prostě. Teďka tady mám jedno šestu. A je to nic. Je to nic. A žádný LPSM. Takže vydám se s tím, co jsem to dělal. Jo. To je strašné. Tady mám s kámošem, možná budu dobře slyšet, je to vstupnou dobře. Mě kluci ze školy mi říkali, že to je dobře. Potichu, že tam nejdu slyšet. No tak doufám, že budu slyšet. Takže mě tam slyšíte rozdíl. Svoje dolů, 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 svoje dolů, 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 jo, ale já ho fakt hledám. Takže tam jede dobře slyšet okolo, co se mi zase slyšet. Nevím, kdo doufám, že jo. Ale bude to mít maximálně tak 30 minut. To bude mít maximálně. Thank you.
Надо было оставить дела такую. Jsem tam měl dvě srdíčka. To se kopa u lávda. To jsem se ani nestačil zareagovat už lidé. A jak jsem tam přišel, že vás to bude vidět. Vidět, že vás to bude vidět. Doufám, že ne.
Ну да, смотри, зона сменилась. Тут же, наверное, Сейчас там что же. Ten vám tak dám do popisku videa, abyste věděli. Tady zkouším pánku. Ještě pánku jedno, ale to je tak lehké, tak jsem udělal předpisky. A tenhle jsem udělal ještě. Každým serveru skoro. Jo, proč se to nerozběhne? Dessa vitória. Vou dar thank you.
start. A to je dobré, jestli to tady bylo. To je dobré, jestli to bylo. Dobré, jestli to bylo. No, to bylo znamená. Ježiš, oni jsou tady čtyři. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa a možná natočím Skype blog a budu natáčet na to, co budu doufám, že to budu slyšet, doufám, že jo, a já se s vámi loučím. A